Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny. Mým dnešním hostem je Zuzana Smithová. Dobrý den. Dobrý den. Zuzana je komunikační kouč a dneska se budeme věnovat tématu, které je zajímavé hlavně pro rodiče, a to, jak komunikovat se školou, lépe řečeno, jak se připravit na schůzku s učitelem, když chceme řešit nějakou krizovou situaci. Začneme od píky. Co by si rodič, než jde do školy, vlastně měl uvědomit? Tak já bych začala opravdu úplně od toho začátku. Tak pokud si rodič všimne, že se jako něco děje, tak si prvně promluvit i s tím dítětem, protože primárně je to vlastně o tom dítěti. Pokud se něco děje ve škole, co rodič má potřebu řešit, tak vlastně zjistit, jak to vnímá i to dítě, a podle toho tak nějak jako si připravit, co vlastně v té škole chce řešit. Tam ale často můžeme narazit na to, že dítě řekne rodiči, ať nic neřeší, protože si bude myslet, že se pak učitel na něj může zasednout, nebo z jakýhokoliv důvodu. Jasně, to je docela častá obava, já se s tím taky setkávám, že ty rodiče, nebo ty spíš ty děti mají, ale i ty rodiče mají jako strach, že když něco půjdou řešit, takže si ten učitel může zasednout, že to může vlastně jakoby zhoršit tomu dítěti, případně si myslí, že vlastně to nemá stejný smysl, že jako tam sice půjde, ale nic se nezmění a podobně. Ono záleží, co to je za situaci, jestli je opravdu potřeba jí řešit nebo není potřeba jí řešit, a podle toho se zachovat. Řekněme, že to bude už něco třeba jakoby závažnějšího, tak z mýho pohledu je lepší jít dřív než později. Protože pokud už to dojde do té fáze, kdy ten rodič si říká, jako, no tak to ještě řešit nebudu, a pak už jakoby do té školy jde v silných emocích, v nějakém naštvání, tak potom vlastně k té komunikaci, co tam proběhne v té škole, tak řekněme, že to třeba vůbec nepůjde tím směrem, kterým by to jako mohlo jít, kdyby tam šel dřív, protože už tam ty emoce budou hodně zapojené, a pak často v emocích, když jsme tak říkáme a děláme věci, které bychom normálně neudělali. A ve finále je to o tom dítěti, že jo? My chceme, aby to nějakým způsobem pomohlo tomu dítěti, takže není to o nás, jako o rodičích, ale to právě je to, co se často děje, že jo? Protože my, a je to úplně normální, jo? Jako já mám taky dvě děti, takže to úplně vnímám stejně, my máme jako tendenci hodnotit sebe skrze naše děti, jo? Protože jsou to naše děti, takže když to dítě prospívá, tak si tam uděláme nějaký rovnátko, dítě prospívá, já jsem dobrý rodič. Takže vlastně důležitý je se zamyslet nad tím, co tam je důležitý pro to dítě. Protože my můžeme něco vnímat, jako že se nám něco nelíbí, ale to dítě s tím může být úplně v pohodě. A naopak tam je něco, co třeba nám přijde, že je v pohodě, a to dítě s tím nemusí být v pohodě. Takže ta prvotní věc je promluvit si s tím dítětem. No, ale i pokud dítě vnímá, že to je v pohodě a pro nás to není v pohodě a my to chceme řešit, tak pořád jsme se nezbavili toho jasně, problému. Jasně. No, tam potom záleží na tom, proč to není pro nás v pohodě. Řekněme, že opravdu my jako rodič, protože jsme starší, tak jako vnímáme, že jako je možné to řešit, tak potom je možné si s tím dítem promluvit a vysvětlit mu, protože ono si může myslet, jako že tam naběhneme prostě do školy, seřveme učitelku a já nevím, co se stane. Takže když to dítě bude vlastně vědět, o čem to je, že teda my si nejdeme do školy stěžovat, ale jdeme si jako promluvit, tak řekněme, že by mohlo být mnohem víc otevřený tomu, že teda do té školy půjdeme. Jo. Tam zase, samozřejmě říkám, tam každá rodina je jiná, každý dítě je jiný, jo. Ale primárně se může stát, že u té akce jako takový, nebo té návštěvy školy, to dítě si tam představí úplně něco jiného, než jaká je naše představa. A proto třeba z toho bude mít strach nebo starost. Takže opravdu otevřeně mluvit s tím dítětem a říct, já chápu, že ty nechceš, aby šla do školy, protože máš strach, aby si paní učitelka na tebe nezasedla. Já do té školy nejdu, abych se pohádala s paní učitelkou. Já spíš jdu zjistit, co můžem udělat jinak. A pokud se to podaří, tak i pro tebe bude třeba ta hodina, já nevím čeho, matematiky, bude pro tebe taková jako pohodovější, než ji máš teďka. Takže to za zkoušku stojí. A když se to nepovede, tak jsme to aspoň zkusili. A uvidíte prostě, co to dítě tomu řekne. Samozřejmě taky je možný tam jít, aniž by jste se o tom s tím dítětem bavila. Tam už se záleží, jak to ten rodič má nastavený. Jo. Ale já si osobně myslím, že je lepší si s tím dítětem promluvit předem. Prostě probrat to. A často tam dochází i
takovým jako drobným nedorozuměním. Jo? To je úplně jako normální v komunikaci, to prostě je běžný. Učitel něco řekne, dítě to pochopí jinak, nebo dítě něco řekne, učitel to pochopí jinak. Já si vybavuju kdysi, protože my bydlíme vlastně jako na samotě, tak já si vybavuju, že kdysi jedna z dcer něco říkala, že nějak nemůže jít do školy v zimě, nějak tam bylo prostě hodně zasněžený a učitel si myslel, že bydlíme ve vesnici a nechtěli věřit, že nemohla jít na autobus. A to bylo jako zajímavé, byl jako nový učitel. Já jsem tam byla na třídních schůzkách a ona to hodně těžce nesla. Přišla domů úplně jako rozčílená, opravdu se jako zlobila na toho učitele, že jí nevěřil, že nemohla jít na autobus. Protože on se ptal, kde byla jako den předtím. Ona padlo hodně sněhu a my jsme prostě nemohli vyjet. A on si myslel, že bydlí ve vesnici, že prostě mohla dojít. A nevěřili, že jako nemohla, protože to je 2,5 kilometry lesem. A je to přitom taková drobnost. Jemu to přišlo jako že to není důležitý, ale pro to dítě to bylo hodně důležitý. A samozřejmě tady to není něco, co bych jako běžela řešit do školy, ale naopak, zase když už jakoby jsem tam byla na těch třídních zkouškách, tak jsem to jenom zmínila. Ale úplně jako v pohodě, ne takový jako, no to jste tomu dal, že jste tohleto a tohleto. Jenom jsem prostě zmínila, že jsem si všimla, že dcera byla rozrušená z tohohle, z toho, jako nepochopení. A on říkal, no a tak to měla vysvětlit. Jsem říkala, no víte co, ona to prostě už jako vysvětlit nechtěla, protože jí přišlo, že stejně ten druhej to jako neposlouchá, nepřijme. Tak jenom prostě jsem vám to chtěla říct, jenom že, jako, že opravdu si nevymýšlela, že to tak je, že na ten autobus prostě dojít nemohla. Posuneme se k tomu, že už rodič je připravený do té školy jít. Hmm. Co je dobrý předtím, než opravdu tam přijde za tím učitelem, tak si v sobě asi promítnout, zpracovat, s čím tam vlastně by měl jít? Tam opravdu se zamyslet nad tím, proč tam vlastně jdu do té školy. Co má být tím cílem? S čím chci odejít zpátky? Protože když tam jako nepůjdu úplně s jasným cílem, tak je možný, že opravdu se stane cokoliv. A zároveň, pokud to je něco třeba, řekněme, závažnějšího nebo něco, řekněme, pro mě důležitějšího, tak je dobrý třeba takový jako tip, vyloženě, je dobrý si říct, jako co je to jako minimum, na kterým se chci domluvit, když takhle budu už jako připraven jako rodič, tak samozřejmě je důležitý tam jít bez silných emocí. Když tam sice budu vědět přesně, co chci si odníst, ale budu tam naštvaná, si to s velkou pravděpodobností asi jako úplně neodnesu, nebo možná jo, ale i ten učitel potom vlastně bude naštvaný, takže to jako nedopadne. Jo. Takže třeba si i dát trošku pauzu a zároveň se zamyslet nad tím, čím to, že zrovna tato situace mě nějakým způsobem třeba vytáčí nebo ovlivňuje, protože tam může být něco mýho. Může tam být něco, co třeba já jsem zažila jako dítě ve škole, nějaká situace, která se mi tam prostě vrací, takže i tohle to může jako hodně ovlivnit i to moje nastavení, když tam do té školy jdu. Takže taková jako zvídavost je tam na místě. Zkusit se zamyslet nad tím, jak se cítí i ten učitel. Nebrat to jenom jako já jsem ten rodič, já jsem ublížená z nějakého důvodu, protože moje dítě, něco se tam děje, ale zároveň se na to podívat i z toho pohledu, jak asi to může mít ten učitel, protože v tu chvíli potom já jako rodič budu mnohem víc otevřená právě nějaký jakoby komunikaci, spolupráci a tomu, aby jsme spolu našli společně nějaké třeba řešení. Určitě má smysl říct dopředu tomu učiteli, proč za ním přicházím. Přesně tak. Aby to nebylo takový to jako SMS-ka, případně e-mail nebo nějaký vzkaz po dítěti, přijdu si s váma promluvit do školy, tak to může i u toho učitele zase vyvolat nějaký stresující vzpomínky, případně i když jdete na nějakou jakoukoliv schůzku, tak je dobrý, když víte, o čem ta schůzka bude. Protože zároveň se na to můžete i oba připravit. To znamená, když já půjdu za učitelem s tím, že třeba nejsem spokojená s něčím jako rodič, ale on se to doví ode mě až na té schůzce, tak tam vlastně ani nemá prostor, aby dopředu se nad tím zamyslel a třeba už měl jakoby nějaký možnosti připravený. Takže úplně jako v klidu nějakým způsobem dát najevo, co má být účelem té schůzky, proč tam jdu. Aby ten učitel věděl, jak jdu se s ním domluvit. Oni někdy učitelé mají konzultační hodiny pravidelně, ale asi když chceme řešit teda nějakou krizovou situaci, tak je dobrý dát o sobě dopředu vědět s tím, že chci řešit tohle. Jo. A tohle. Já si osobně myslím, že i na tu konzultační hodinu je taky dobrý dát vědět. Že prostě jenom říct, že jsem si třeba všimla, já nevím, syn se zhoršil v prospěchu nebo něco prostě se, nebo jsem si všimla něčeho jiného a že bych se chtěla o tom s ním promluvit a poradit třeba.
vzájemně, tak už tohle to samo o sobě, ten učitel potom je i v mnohem jako větší pohodě, když tam přijdu jako rodič, tak stejně jako u jakýkoliv jiný komunikace. Snažit se vyvarovat takového zobecňování, jo? Jakože říkat vy nikdy něco, nebo vy vždycky tohle to, jako nenapadat vlastně toho učitele. Zase nepoužívat slova typu proč tohle to mýmu synu vyděláte, jo, podobně, nebo proč se takhle chováte, protože primárně to zase je to o tom dítěti. My tam jdeme kvůli tomu, ne aby bychom se cítili líp jako rodič, ale aby vlastně to dítě to v té škole mělo pohodovější. Takže proto tam jdeme, ne kvůli sobě, ale kvůli dítěti. Takže možná nejdřív popsat tu situaci, která se nám nelíbí, a potom čekat, jak na to bude reagovat ten učitel. Ono sice záleží, o co se jedná. Takže to popsání rozhodně, to popsání je něco, my vlastně můžeme jako sdělit fakta. Snažit se to vlastně sdělit bez emocí, protože fakta jsou fakta. To, jaký to má potom náboj, to sdělení, tak už tam my si ty emoce dáváme sami. To znamená, když popíšu fakta, všimla jsem si, že můj syn přinesl za poslední měsíc 10 poznámek, tak to jsou fakta. A to, jak se potom já cítím toho, že tam ta moje emoce, případně toho učitele, protože jemu tam může naběhnout, no teď on mě taky vytáčí v hodině a u mě u rodiče tam může jako naběhnout, jako co se děje tady, prostě to není spravedlivý, učitel se na něj zased. A nebo si rodič myslí, že ho učitel nezvládá, že jo? Nebo to je jeho, jo, jste neschopný, to jako přece musíte zvládat, jste učitel, ne, to jste vystudoval, tak se snažte. A přitom je to o tom, aby společně našli nějakou možnost. To znamená, ten rodič může s tím učitelem i sdílet to, já vím, že můj syn je živý. Úplně chápu, že máte ve třídě 30 dětí a že to opravdu musí být velmi náročné to zvládnout a zároveň ještě jim něco předat. A třeba i dát tomu učiteli nějaký i tip, co třeba ví, že ten jeho syn, případně dcera, co ho třeba baví, nebo co by mu mohlo fungovat. To znamená, tam jako něco sdělit, co ten učitel by mohl, a teďka nechci říct jako použít proti tomu žákovi, to ne, ale co jako opravdu může pomoct, aby spolu líp vycházeli. Protože my tady nechceme být jako proti sobě jako bojovat. My tady chceme vlastně společně dosáhnout toho, aby to dítě bylo ve větší pohodě, bylo v menším stresu v té škole a zároveň i ten učitel a potom i já jako rodič. Takže my bychom měli být jako na jedné lodi a ne proti sobě. Má třeba smysl popsat i pocity toho dítěte, aby ten učitel si třeba něco jo, uvědomil? Jo, určitě. Snažit se to nepřeklopit na takové jako hodnocení, jakože ten učitel může za to, že to dítě se takhle cítí. No primárně, když se jako nějak cítíme, tak je to naše. To znamená, ten rodič může jako sdílet, že třeba dcera se cítí třeba nepříjemně a popsat nějakou situaci, když se něco děje. A zeptat se, mě jako nenapadá, co s tím mám dělat. Normálně ten rodič může prostě říct, jako rodič, on nemusí vědět, co s tím má dělat. Ono kolikrát to neví, samozřejmě ten učitel taky ne. Tak prostě říct, jako já už jako nevím, co s tím mám dělat. Chtěla bych něco s tím dělat. Jsem teďka v koncích, napadá vás něco? A prostě mu tam jako otevřeně vyloženě ukázat, řekněme, tu zranitelnost svojí, kdy ten učitel zase v tu chvíli už to není tak jako, je to vaše vina, ale už může začít přemýšlet nad tím, co teda by společně mohli vymyslet, co by mohli vyzkoušet. A brát to tak jako, že zase každý dítě je jiný, každý učitel je jiný. Něco bude fungovat v jednom případě a v druhém ne, takže to vyzkoušet a potom se třeba sejít a říct, tohle to fungovalo docela dobře, tady to už míň, co bychom mohli udělat jinak. Pokud záleží od situace, já jsem třeba i zažila, kdy to bylo vlastně návštěva školy, prvně rodič s učitelem a potom další návštěva byla i s tím dítětem. Ale nebylo to o tom, že to dítě tam sedí jako na hambě v uvozovkách a bojí se, co prostě se tam stane, ale že to opravdu bylo, že už předem ten rodič s tím učitelem se vlastně jako domluvili na nějakým možným postupu a seznámili vlastně to dítě s tím, dohodli se, upravili, aby tam jako bylo zapojení, aby to nebylo jako takhle jsme se s paní učitelkou domluvili, teďka budeš dělat tohle. Tam jako je velká pravděpodobnost, že to dítě to dělat nebude. Takže nějakým způsobem ho zkusit jako do toho zapojit a když už nic jiného, tak aspoň potom třeba doma si o tom promluvit, jak to probíhalo, vysvětlit prostě, jaký možnosti tam jsou. Třeba i něco napadne to dítě, jinačího, co třeba ani učitele, ani rodiče nenapadlo. Tam spíš jde o to, aby to dítě nemělo pocit, že ono je špatný, že něco dělá špatně, ale že spíš je tam taková jako snaha najít nějakou společnou cestu. Ale počítám, že pokud jsou tam i třeba na straně toho rodiče nějaké emoce, že je lepší si to nejdřív vyříkat s tím učitelem
vlastně ve dvou. Ono hodně záleží i na tom, jakým způsobem ty rodiče třeba o těch učitelích mluví i doma. No, když budete třeba vyrůstat v rodině, kde rodiče, řekněme, měli třeba nějakou svoji zkušenost v dětství, ne úplně jako dobrou, takže mají nějaký jejich pohled třeba na učitele a budou o nich mluvit, nechci říkat hanlivě úplně, ale prostě nějakým způsobem, který úplně nebude jako pozitivní. Tím nemyslím, že by je měli vychvalovat do nebes, jo, ale prostě bude tam cítit ten jako negativní náboj, tak i to dítě se potom bude k tomu učiteli takhle stavět, jo, protože to prostě bude brát, že k těm rodičům třeba má blízko, tak to bude brát jako, že teda takhle to je, nebude otevřený nějaký jako dobrý komunikaci s tím učitelem. My jsme tak trošku načli to, jak s tím učitelem mluvit, abychom nešli do toho konfliktu, ale může se nám stát, že se do konfliktu přece jenom dostaneme a ty emoce to vzbouří v nás. Jak zvládat tady tuhle situaci? Možná takový jakoby tip, protože ono samozřejmě, když jsme v klidu, tak věci zvládáme líp a myslíme si, že budeme v klidu, a když ta emoce přijde a nejsme na to připravený, tak nás to může jako hodně dojít takovému emocionálnímu únosu a to úplně nechceme. Aby jsme tomu trošku předcházeli, tak my si to můžeme v úvozovkách jako nacvičit dopředu. Ono to možná zní trošku jako vtipně, ale pokud to je něco opravdu jakoby závažnějšího, tak vůbec není na škodu v klidu někde doma, kde není nikdo jiný, si vyloženě třeba i napsat, co teda chci říct, anebo si to třeba před zrcadlem zkusit. Na to i existuje metoda, říká se jí roleplay, kde vlastně si to můžu s někým vyzkoušet jako komunikačně, ale třeba když tu možnost nemám, tak opravdu si stoupnu před to zrcadlo, teďka se na sebe podívat, protože ta neverbální část, to je jako většina, jako my něco říkáme, ale my taky se u toho musíme nějak tvářit, nějak stát a nějak usmívat nebo neusmívat, tak to je potom jako velký rozdíl, když budeme se tvářit zamračeně, přestože budeme se snažit říkat jako v uvozovkách pozitivní věci, tak nám to opravdu nikdo neuvěří. Takže když chceme dát najevo, že tam přicházíme v míru a ne bojovat, tak je potřeba se i na sebe třeba podívat do toho zrcadla a vyzkoušet si to a říct si jako aha, tak takhle úplně nevypadám, že bych přicházela v míru. Zároveň, a to se nám třeba nemusí líbit, zkusit se na to podívat z toho pohledu toho učitele. Jo. Říct si, jak se asi jako třeba ten učitel cítí. Jo, jak by se mohl cítit? Jak můžu dát najevo, že ne, že souhlasím se vším, co dělá, ale že vlastně jakoby ho nesoudím a že jsem tam, protože jsem tam kvůli tomu svýmu dítěti. Ne, abych mu učiteli dokázala, že není dobrý učitel, protože k čemu mi to je? To jsme u té konstruktivní kritiky, která by neměla toho druhého uvést vlastně do kouta a vzbudit v něm negativní emoce. Myslíte si, že pokud se ta situace vyhrotí a my se prostě nikam nedoberem, tak jak potom s tímhle naložit a popřípadě i třeba vykomunikovat s tím dítětem zpátky? Může se prostě stát a není to něco, že bychom třeba něco nezvládli, ale prostě může se stát, že se nedobereme žádného, řekněme, společného výsledku nebo nějaký dohody. Prostě tak to může být. V tu chvíli tam máme několik možností. Když se nám bude zdát, že se to vymyká kontrole, tak my klidně můžeme říct třeba tomu učiteli, že dobře, tak mně přijde, že teďka úplně si možná nerozumíme nebo že možná potřebujeme trošku víc času, tak šlo by to, že bych třeba přišla za týden. Normálně prostě to přerušit. A pokud ani za týden se to nezmění, případně ten učitel bude, řekněme, v takovém módu, že prostě to tak bude mít, že bude skálopevně přesvědčený, že prostě chyba je v nás, v žákovi a já nevím co, a nebude chtít nikam dál něco měnit, tak samozřejmě, co z mýho pohledu je podstatný, je tohleto hlavně vykomunikovat s tím svým dítětem, s tou dcerou nebo se synem. To se může stát, že narazíme na člověka, který to bude mít jinak. Neříkám, že špatně, prostě řekněme jinak, aby jsme ho tam teda nehodnotili a neházeli tam takovou tu negativní složku. A můžeme prostě říct, já jsem si všimla, že ten tvůj učitel to prostě má jinak a že se zřejmě jako nedokážeme domluvit. A chci ti jenom říct jednu věc, je to pro mě důležitý, on to takhle má jinak úplně ze všema. Takže to, že tam zrovna seš ty, není, že prostě ty seš nějaký špatný nebo špatná, aby to dítě prostě pochopilo, že to není jako o něm, ale že ten učitel má možná nějaký problém, něco mu chybí někde a hold tímhletím způsobem si to jako nahrazuje a že to dítě za to nemůže. Aby prostě to dítě se jakoby nehodnotilo samo sebe skrze vlastně to, jak k němu ten, nebo jak na něho ten učitel reaguje. Jak jednat v případě, kdy tahle schůzka
k ničemu nepovede, pak třeba povede k tomu, že si ten učitel na to dítě opravdu zasedne. Znamená, ty obavy toho dítěte, které tam byly předtím, se vyplní. Jako stát se to samozřejmě může, protože, jak říkám, ten učitel, něco tam je, co prostě je nějaká potřeba, kterou má a není naplněná, a tím, že jsme píchli do vosího hnízda, jak se říká, tak prostě je možný, že jako tohle to tam vznikne. Tam zase existuje spousta možností. Já bych ještě pořád opravdu zkusila se s tím učitelem promluvit bez emocí, což nebude jako jednoduchý, ale opravdu jako tam jít s tím, že říct ty fakta a říct, jak se třeba já cítím, mluvit o sobě. To je v jakýmkoliv prostě vztahu, když já mluvím o sobě, tak je mnohem víc otevřen tomu nějakým způsobem mě vyslyšet. Když budu mluvit o něm, že on něco udělal, tomu se říká jako já sdělení a ty sdělení, tak budeme mluvit v tom, o tom já sdělení a ne o tom ty sdělení, tak on bude mnohem víc jako otevřený k tomu, řekněme, jako nějakým způsobem spolupracovat. Pokud ani tyhle ty pokusy, řekněme, nefungovaly, tak samozřejmě jsou další možnosti. Já bych to nenechávala na tom, že teda, no já jsem to zkusila, tak ho to tady prostě přetrpíš. Protože zase ve finále na tom je bytý to dítě, což to bylo vlastně to prvotní, proč jsme tam šli. Tak potom už teda pokračovat, jaký jsou další možnosti. Tak dobře, je tam učitel, tak tam asi bude možná nějaký výchovný poradce, případně nějak zástupkyně nebo ředitel, dá se jako postupovat dál. Ale opravdu bych to vzala od toho spodu. Nešla bych prostě rovnou si stěžovat někde, protože zase je to mnohem méně funkční. Takže jako říct dobře, tak já jsem to tak vyzkoušela tady to nefunguje. Teoreticky, a nechci tím říct jakoby vyhrožovat učiteli, to ne, jakoby říct, no tak já si to budu vyřídit prostě k ředitelce, ale prostě říct, co máte v plánu, jako můžete, že jo? Můžete prostě říct, já vidím, že přestože se snažíme nějak jakoby spolu to tady vymyslet a nějakým způsobem vykomunikovat, tak mně přijde, že se nám to úplně nedaří. A tak já nevím, mám pocit, že teda opravdu už jsme vyčerpali všechny možnosti. Pokud vás nic dalšího nenapadá, tak já si zkusím promluvit třeba s panem ředitelem, jestli třeba jeho něco napadne. A tam už potom teda jít za tím ředitelem a domluvit se. Jak říkám, někdy je záhodno třeba změnit školu, někdy ne. Neukvapovala bych se, protože to neznamená, že když změním školu, že to v té druhé nemusí být stejný nebo podobný. Spíš opravdu se snažit zjistit, jakým způsobem se domluvit, a když to nejde, tak jsme to vyzkoušeli a pak teda opravdu vidět, jaké jsou další možnosti, jestli třeba je možný jít někam jinam. Vždycky by to mělo být o tom, že to dítě je na prvním místě. Takže jestli třeba my jako rodič máme pocit, jako že ten učitel nás nebral tak, jak by nás měl brát, že jako my se tam cítíme ublížený, jako jasně, jo? Ale to dítě je tam to primární. Takže co je pro to dítě nejlepší? A zjistit. Mluvit s tím dítětem. Říct, já jsem byla za učitelem. Bavili jsme se o tom. Přijde mně, že prostě se nedokážeme domluvit. Takže teďka, jaký máme možnosti? A normálně si prostě sednout a vypsat si je. Aniž bychom teďka jakoby hodnotili každou tu možnost. Prostě říct, napíšem všechno, co nás napadne. Protože možná z tohohle toho nás napadne něco jiného. A fakt si jako sednout a vypsat. Bez říkání jako dobrý, špatný. Prostě všechno vypsat. A pak se zaměřit, co z toho by mohlo být jako nejzajímavějšího. Protože je možný, že to dítě prostě řekne, mami, neřeš to, já už mám jenom příští rok a já teďka nechci měnit školu kvůli tomuhle učiteli prostě na jeden rok. To dítě je ten jako prvotní člověk, o kom to je. Takže pak už jako udělat rodinnou radu a zkusit prostě vymyslet další možnost. A hlavně na to nezapomínat, když jsme s tím učitelem na tom jednání, a nenechat se strhnout těma emocemi. Jo. No, existují určitý techniky, které nám trošičku můžou pomoct. Takový vložený jako malej tip, a je, zase záleží na tom, jak silná ta emoce v tu chvíli je. Jestli to je taková naše jako prvotní emoce, kterou by tam měl jako každej, anebo jestli se nám tam přidá taková jako druhá, která už je naše. Jo? Že tam může prostě být nějaká emoce, kterou by měl, jako většina lidí by v tu chvíli měla. A potom tam může být něco, co je vyloženě naše a nikdo jiný to tam třeba mít nebude, protože my máme nějakou zkušenost z minulosti, z dětství nebo z něčeho. A my můžeme, pokud víme, že by tam něco takového mohlo nastat, tak se na to můžeme zase připravit tím, že mozek funguje, když to řeknu, hodně zjednodušeně. Já jsem buď to v emocích, anebo jsem v raciu, to znamená v logickém myšlení. Takže když jsem v silných emocích, tak nedokážu. Prostě já v tom mozku nemůžu být na dvou místech. Takže já se potřebuju dostat do přítomného okamžiku, do přítomnosti. A co mě může pomoct? Smysly. To znamená, já nevím, třeba zmačknu si prsty.
takhle palec, ukazováček si promnout a soustředit se pár sekund, to nikdo neuvidí, budu mít třeba ruku v kapse nebo vedle těla, jo? Nebo si prostě jenom přenést váhu z nohy na nohu a zaměřit se na to, jako co, jak cítím palce. V tu chvíli se zaměřuju na to svoje tělo a to mě pomůže se trošičku jednodušeji z těch emocí dostat. Ale samozřejmě záleží od toho, jak jsou silní. A je dobrý tohleto trošičku si natrénovat, protože když jsou hodně silní, tak si na to třeba ani nevzpomenu a pak už je pozdě. Já vám děkuju za zajímavé povídání a ještě na závěr připomenu, že kdyby rodiče měli zájem, můžou se na vás obrátit, protože vy vedete i kurzy pro rodiče a učitele o tom, jak komunikovat s dětmi, zejména náctiletými. Je to tak? Přesně tak. Já, jak jste vlastně zmiňovala už v našem prvním rozhovoru, tak se zajímám nebo primárně zabývám právě komunikací s dospívajícími dětmi. A kromě toho mám komunikační kurzy, případně dělám konzultace, takže je možný. A mám facebookovou skupinu, která je vlastně taky o pubertě, takže je případně možný prostě si mě tam najít na Facebooku a přidat se do té skupiny. Já tam dávám různé tipy, taky pro rodiče i učitele. Takže to je pozvánka na Facebook. Moc krát děkuju. Já taky děkuju. A budu se těšit někdy naslyšenou. Naslyšenou. Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.